Čau lidi, já vítám u dalšího videa a dneska je to online business simulator 2, tak se jdem kouknout a jdeme si tu zahrát. Ještě jsem to neskoušel. Ještě jsem to tady neskoušel vůbec, takže nevím, jak se to hraje a to dneska zjistíme. Jo. Vůbec co to je? Vůbec nevím, co to je. Za 200 robux. Takže. Tak asi nás zpátky to dáme. Jdeme dovnitř. A chci dovnitř. Enter office. Ježišmarja. Ty to je nějaký bordel, ne? Kamo, já vůbec nevím, jak se to hraje. Já vůbec nevím, lidi, jak se to hraje. Kamo, vůbec to nechápu. Takže, jestli to někdo chápe tuto hru, nebo ji hraje, tak... Napište do komentáru. No to je vůbec nevím, co mám dělat, lidi. A já se to mám nějak uklidit, hádám, ale... Já potřebuji vědět. Tak, to bych potřeboval. Tak. Lidi nechápu to, já to zjistím a už zůstala. Takže jdeme vydělávat. Chápu to. Já mám vůbec nevím, co dělat. Hej, proč se hodu? Start walking. Kam? Start. No píči. Počkej, já vůbec nevím, co dělat. Mám prachy, lidi. Tyjo, kam, já jsem úplně bohatý. Na objednávky to nemáme. Já jsem úplně bohatý, lidi. Jdeme pracovat, no to mě baví. Dostanem křápu. Nazar! To vám musím ukázat. Jak pracuju. Hej, zatancuj. Počkej. Nazar, další keše. Ještě trošku nahoď. Takže. Přece to nebudu dělat já, ne? Kamo, já teď vůbec třeba vůbec nevím, co mám dělat, takže. Ale určitě bych tady... Ještě se chvíli stopnem a začíme jak to uklidit. Jo. Takže. Kamo, ty to chci dát dopryč. Co to bylo? No. Tak. Zjistil jsem, že tady můžeme najímat samozřejmě nějaký týpečky a tak. Tady si můžeme zvyšovat patra, jo. Tady si můžeme upgradeovat celý počítač nebo prostě sami sebe, akorát si trošku víc peněz. Peněz. Můžeme tady uklidit plechovky. Jen to se mi nechce. Ale asi teď nejlepší bude najmout nějakýho týpečka. Najmul bych tady toho za těch 600, bohužel. Ale vydělává dost. Hej, máš jí pracovat. Ty. Kdo ty jsi? Já nechci investovat na blbečky. Aha. Tak. Accept.
Mhm, tak nic. Vypál. Vypál! Ne, farmy. Farmy ne, ty hovado. Bez farmy jít? Co bez počítač? No, no farmy, vole, nečum na mě. Koště jedno. Jdeme pracovat. Počkej. Do prčic. Kam? Nazdar! Tu máš, vidíš, jak vydělám? Zapni to ještě jednou. Počkej, vydělám. Ečko, nemačkej. Ečko, zmačkej zase. No tak. Taky keše vyděláváme velký. Kam, už máme 1600, počkej. Nebo klikat to. Já teď vylepším tady, bacha. Podlaží nemá cenu kupovat, ale... Potom. To delivery, no zatím bych to nehrotil, protože... Prostě... Uklidit bych za 1500. Bohužel. Jako je to drahý, ale zase to bude mít uklizeno. Počkej, zatím bych to nehrotil. Co ty děláš něco? Děláš něco, ty chlapče? Kde jsi? Ty můžem vylepšovat. Ale... Tady? Co nechám? Počkej. Tak my to zjistíme, jak ho zapnout. A... Jo, pojď se nám ozvem. No počkej, to jsme se zase nedomluvili, no. Zjistil jsem, že když pracuju já, tak pracuje i ona. Nebo no. On. Takže jdeme makat. Prasuj, když prasuj. Ty komu, těch peněz. Pasujem, money, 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 money. Jdeme pracovat dál. Musíme tady na farmě co nejvíc peněz, protože musíme platit ty poplatky. Ej, počkej, musíme platit ty poplatky, což je špatný. 3, 2, 1, konec. Některý čas, jo, kdyby vás to zajímalo. Musíme vydělat co nejvíc peněz lidi teď, bohužel. Nemáš kytáčko. Já ho nemáš. Musel jsi. Nice. A už máme zase 2000, tak počkejte. By the way, za 8 minut platíme znovu 1600 dolarů. Což není úplně málo. A co ty, jo, ty bys si chtěl povýšit, chlapče. Tak ale budeš makat, je ti to jasný, ty. Tak jdeme makat. Čekej, koukneme na objednávky. Ty nebudou do té doby, dokud nekoupíme to týpka, si myslím. Tak jdeme makat. Jinak bych to vylepšil trochu, tak nás teda. Musíme mít 1600... Dělej. Musíme mít 1600 dolarů do zásoby, aby jsme to potom mohli zaplatit. Počkej. Ne. Tady. Aha. Tak uklidu. Bum. Ale teď budeme muset vy... Počkej. Musíme pust. Za 59 sekund platíme. Ne. Za 7 minut. Tak to je dobrý. A vylepšili jsme si trošku komp. No, jak buď nám nebo jemu, nevím. Jo, úplně nám. Ještě 2 sekundy. Ještě 2 sekundy. Nice. Aby jsme prostě měli na zaplacení toho dluhu, který ho tady máme, protože vlastně si tu platíme rentu za ten barák, že se opočujeme elektřinu a toho pracovníka, což je 700 dolarů. Takže budeš makat, je ti to, háj, nazdar, týpku. Investory, nazdar, ty.
To víš, tak dělej. A dělej, mě to nebaví. Tak pojď tí, hajzle, myslíš, že tě nepřekonám? Počkej jo, teď já sám. Počkej, už bych chtěl makat, víš, vole. Makám. Kamo, co děláš? Dobrý, už to mám asi splněný. Já doufám, že mu to takhle stačilo. What the fuck? To jsem nepochopil. Jinak máme 2000. Já si to můžu podle něj zaplatit dopředu. Což já asi nebudu, protože... Já bych to zaplatil. Když tak potom, aby jsme teď měli klid. To fuck. Jak klikám i já. pojď. Takže my tady budeme chvilku farmit, pak se nám ozveme. Tak my máme 10 000. Bylo to fakt. Jinak jsme už tady vylepšili jednou toho týpečka, ale teď bych se kouknul. Já ho furt nemůžu vědět. Počkej 10. Upgradeuje ten týpek. Já to můžu uklízet, ale já bych chtěl vyupgradeovat toho týpečka. Takže 15 jsme dostali za každou. Kde se upgradeuje ten týpek? A tady, ale... Jo, takhle. Jo, párkrát už na něj klik, jako takhle, když jsem to objeví, tak chce vylepšit, ok. Ok, takže nic. Já si myslím, že kdybychom si najmuli... Ještě jednoho týpka. Nejde. Jde to. Tak se nám to vyplatí. Co? Za 400 a bude vydělávat 30 dolarů za sekundu. A nebo za 600, což bychom utahli, bude vydělávat 45. OK, koupím ho. Sakra. 2500 si děláš. Tady na tebe investor kašlu. A já jdu vydělávat. Protože... Ty to bude sepat takový keše. Jak máme highscore 1800, to prčit, to prčit. Jenom já jsem si viděl 2380. To nevím, ale... Jak za 2 minuty to bude muset splatit, ale... Ty mi tady štveš jako upřímně. Tak jo, ale já si myslím, že pro dnešek to bude všechno, takže můžete dát like a pokud se vám to líbí, tak napište do komentářů. Zdarec!